No, chtěl jsem vám udělat pěkný intro, bohužel tady tenhle ten trouba mi to jaksi nedovolil, takže ho neškodníme a pak si řekneme, alebo já vám to řeknu v průběhu, pokud mi tady ten idiot nebude zapalovat. Hele, mladý. Naval. Ukaž skill, ne? No, zapal se ne, asi. Jo, dva na jednou, nice. Co ty s váma, holky? Ty vole, on mi uhnul. Jak chceš. Ty vole, to je hlavou. To oni mají docela jako level, no. Předtím je takový nefér. Padej, sračko. To je dobrý nakládat tím obou. Myslím, že strávím epizodu nad tím, jak je tady budu likvidovat. To bylo slušný. Hele ty hovno. To mě přijde, že jim to vůbec nic nedělá. To přitom to má jako docela pecký. Aha, to je 9. level. Kopí mám jenom 8. Tak, probneme tohle. Ty vole. Žádný... Jo, to je... To je palice, jo? Tak to, to. Ne, asi tyjo, slákejte, já vám budu fandit. Aj, sorry. Ty vole, ona mě zvidle, mané. To je frajer. Wow, klídek. To je tohle na prd. Já bych to viděl spíš teda... Na tohle? Jo, oni jsou mé nezdolní. Ale je to dobrý, zatím to trvá jen 3 minuty. Jo, kdyby jsem nepřekážel, tak už byl mrtvej. Tak, jeden dole. To je nice. Teď jsem ho flákl a půjde po mně, ne? Kde ta plešatá hlava, ta toho vydrží? To pojď, ne? To do toho vidím. Tak a dost. Tyjo, to jsou parche... Tyjo, ty a ty ani taky nedělají pokoj, ale...
No já na vás tady seru. Tak mizím, chlapci. Pa, pa. No. To by bylo. Jo, abych se vrátil k tomu intru. Tak, minulou epizodu jsem měl možnost zabít LPka, no bohužel mi jaksi pláchnul. Takže my tady uděláme nějaký ty úkoly a snad se k němu dostanem. Teď nevím, jestli mi k tomu pomůže tady tato. Momentík, kouknu. Aha, my jako můžeme jít rovnou. A kde to je? Jaj. Jo, my asi budeme... My budeme muset udělat ty úkoly nějaký, aby nás to k němu zavedlo. Jo, dobrý no. Zaplatíme si odměny, ať po nás nejdou ty troubové velký. A změníme si tady v inventáři nějaký věci. Tady přilbu si dáme. Trenýrky máme level 10. Tohle taky. Ty botky, to je docela marný. Mám nějaký nový zbraně. Budeme muset navštívit kováře. A co tady ty pánové tedy? To jsme sejmuli, to je nice. Jo. Dobrý, tady jdeme plně nějaký úkoly. Fuck them all. Gods, oracles, and especially pipe. To je borka. What's your problem? What don't I have fucking problems with? The Oracle for one, the sea for another, and don't get me started on my crew. You have business with the Oracle. You're a long way from Delphi. Had business. And my business is none of your fucking business. I ain't shopping for a merc. If anything, I need the gods. You need a god? I'm the next best thing. Oh, you're a live one. That's a good pitch. I'll give you that. So who are you? Captain Yellon of the Shark's Tooth. Shark Tooth's your boat? Do I look like a fucking fisherman? I sail a ship, not a boat. Tak budeme drsný, nebo jak? It was just a question. I'm here to help. Oh, it's not your fault. After my business with the Oracle, I came to meet my ship and crew. That was a day ago, and they're nowhere to be found. So, you sought the Oracle's advice? Her? Fuck no! I'd rather seek counsel in the wind from my ass. We got a deal. I suppose no harm in telling you. She lets me know where the pilgrims are coming from. Then I supply the transport for their journey, and we split the fee. So you're trying to tell me the Oracle has divine intuition of where the pilgrims will be coming from? Fuck no! She asks her believers how full the ports are, then she tells me. Simple. So where is the Shark's Tooth? I wouldn't fucking be here if I knew, would I? Okay, let me rephrase. Where was the Ty, už v té době si dělali z bohu business. I sent my girl Yiki. Pilgrims get stuck in the shallows around here, and we sort of help out. Oh, your girl? Yeah, best hand I ever had, and more. Look, find my ship and my Yiki, will you? I'll pay. I'll find out what happened, and bring them back. I'll find them and return as soon as I can. No. Kde ta loď jako má být?
Třeba takovou dálku, to si dělá prdel. Oh no! To je pěkně daleko. To by stálo skoro za výlet lodí. Where is my boat? No jinak od posledka se nám to počasí tady zlepšilo o hodně. Pro minulou epizodu tady chcalo, to bylo hrozný. To kde mám zase loď? Ha? Tady nejsou doky. No ale to moc daleko, sorry. Tak počkáme na pana B, až se dostaví s mojí lodí. Proč je ta loď obráceně, proboha? Go, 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 go! Hejbněte sebou, kůželíny. A tady obeplujeme ten výčnělek té pevniny. Doufám, že nebude někdo otravovat. Co to je? Už je noc? Jaj, doufám, že nebudu otravovat tady tyhle ty. No, nebudu se s váma to otravovat. Nemám čas. Já bych ale potřeboval vystoupit z té lodě. Tak to takhle ustřílíme, oni jsou nějaký troubové. To je nejtěžší souboj na lodi, co jsem zažil. No tak je vylutíme, idioty. Já tady nedělám tuhle epizodu nic jiného, než furt někoho zabijím, to je hrozný. To zase bude postup. No co holky? Můžu plavat? Tak co? Nějaký žralok? Jaj. No teď by je to mohlo zežrat, ne? Tak kde to je? Ale dělej, než se to potopí. Je to hledání úplně na hovno tady. Tak tamhle máme nějaký kamarády ve vodě. Tyhle, ono je v té vodě, to má jak v prdeli. Description of Yiki's armband. Oh, prdele. Uhoho.
Hele, kámo, a dost. Nech mě mejt. To je sračka. Tak pojď, vole. Ha. Easy. Hele, vyplavu nahoru a za chvíli jsem tady. Tak pojď. Tak to bysme měli. Jo, ten zbytek je nějak daleko, ne? Třeba tady byl ještě jeden poklad, ne? Já už to mám hotový, jo, okej. Jo, zbytek je dámhle. Jo, to bude ta její loď, asi tohleto bych tak jako předpokládal. No, nevypadá to moc pojízdně. No, poklady zdarma. Jo, vybráno, okej. Okay. A trochu jim to tady prolutíme malinko. Ty vole, spartěni. Drž, půj. Tak, to umím taky, idiote. Nemá štít. Papa, idioté. Jo, ty Spartani, to jsou jaký hovňaři. Ha? No, jako kdyby mě nechal na pokoji, tak to mohl i přežít. Bohužel. Nazdar, čičinu. Vyber poklad, ty vole, kde? Jo, to bude tohle asi. A váleční zásoby mají kde? Jo, tady. Aha. Aha, nic. Tak to bylo jednoduchý. Tak my se musíme vrátit k ní, ne? Zpátky. Koukneme, co jsme vylutili pěknýho. To je všechno nad můj level. A nový bodky. Tak, geeky náramek. Špatná to konec. To si všiml brzo jako. Tak mapa. Tam přesuneme rychleji. Un dinámico.
No, to asi nebude úplně nadšená z toho, co jí řeknu, no. Bohužel. Co to bylo? Tak zaber, ne? Jsem tu. I found your ship. And? Come on now, where are they? Where's my Hiki? I really don't know how to tell you this. Oh, for fuck's sake. Zeus could have impregnated the whole of Athens in the time it takes you to say anything. Where are they? They're dead, all right? And your ship's gone too. Oh, my Hiki. All I found is her armband. Hiki. Suppose I'm not much of a captain now. Can't be a captain without a ship. I can offer you a place on my crew. I know it's not like having your own ship, but you'll be part of a family. Well, I'd rather be at sea than stuck here with these pious idiots. You got yourself a deal. Just till I'm back on my feet. Of course. Now, where is your boat? Ship? It's called the Adrestia. Whatever you say, Captain. To je nějaký vzpůrný zaměstnanec. No, ale vadí. No, co tu máme dál? Jak máme najít toho dementa? Dopraví. No, tyhle ten týpek má být jako ve Fokidě. Ale já prostě nevím kde. No nevadí, tamhle uděláme vyhlídkovou tu. A pak se podíváme, co nám to tady objevilo. To mě by zajímalo, kde je ten Elpenor. Já jsem ho měl zabít hned, ty vole, tady to hledání, to je... To je super, neotevřelo nám to nic. Ty to tak úplně nevím teda, no. Jsem v koncích. Nevím, tady jdeme se pěla na otazníky a uvidíme. Třeba nám to něco řekne. To je dva poklady, tak jim to vybílíme. Ani hovno. Co to bylo? Počkej, moment.
Tak kde se tady berou ty lidi furt? Tak jeden poklad, nice. Kde je ten druhý? Tak, mizíme. Ty vole, ho nemůžu trefit. Ty vole, on je po mně, ne. Tak, tady nemá člověk chvíli klid, to je hrozná hra. Tak, zakempíme někde, tady, tak. Ty vole, no kde se schovává ten trouba? Můžem hat v trávě. To je tohle. A? Já bych chtěl zabít toho Elpenora, ale... No to neukazuje, ne? Dcery Artemidiny to dělat nemůžu teďka. Docela daleko. No a to musíme po svých teda. Tady to přeplaveme, vezmeme si koně a pojedeme. Máme krásnou noc. To kilák, tam jsme mohli být za chvíli. Všechno jednou poprvý. Teď projíždíme nějakou výskou. Teď musíme zpomalit na 20. Teda u toho úkolu předtím se čekal, že jako najdeme tu posádku, že ji třeba vojebali. Že se na ní vysrali, protože je taková, jaká je. No, ono to bylo úplně jinak. Set genu. A pokecáme si s orákulem. No, a pak to tady nějak ukončíme. Nějakým pěkným proslovem, pokud mě nebude někdo otravovat. Ο πλημμυρός.
No, mám takový dojem, že co nám řekne delfský orákulum, se dozvíte v další epizodě. Takže se... No tak ne, no. Cassandra, isn't this remarkable? We're so close to the gods, I can feel Apollo all around me. How did it go with Elpinor? We can talk later in private. Who's this? Just a simple pilgrim. He just saw the oracle. I couldn't help but ask if she's as glorious as they say. Well, is she? She left me with more questions than answers. That's the oracle for you. You weren't lying. It really is the spear of Leonidas. I may have mentioned you. I would appreciate your showing a bit more secrecy. Well, it's just he seemed interested in legends. Like you. I thought you might get along. How did... You know my spear just by looking at it? You're more than some simple pilgrim. All things in Delphi are more than they appear. Even I. My name is Herodotus. I'm a storyteller. Or I was. This war is forcing us all to new extremes. That much is true. Why are you hiding your identity? I'm here on behalf of a man in Athens. A very powerful man. We intend to finally end this war. You told me you came to ask the Oracle a personal question. War is personal, Barnabas. So, you came to seek the Pythia's guidance on how to end the war? I did. Though something is wrong in Delphi. Guards at every turn, people being turned away. You don't seem convinced the Pythia can be believed. What did she tell you? I asked her to show the path to the war's end. She said, spring should not wish for winter, as it brings death with it. Such wisdom! I don't understand a word of it, but that's why she's in there and we're out here. I know a threat when I hear one. You were on Kefalonia for too long. I have my own questions for the Pythia, but this line, I'll be an old woman by the time I see her. You're joking! You carry more blades than a field of grass! I didn't come here to start trouble. Trouble? Just walk in! Who's going to stop you? The priest? All right. But if things get out of hand, I'm blaming you, Barnabas. Is she not every bit as great as I said? Oh, Cassandra je skvělá. O tom jindy. Tak, tady ten dneska ukončíme. Co nám řekne orákulum, se teda konečně dozvíte v další epizodě. A mně nezbývá nic jiného, než vám popřát krásný den, noc a zdar.